Tak, je tu závěr našeho dnešního dne, našeho workshopu. Dívám se, že už máme drobný časový přesah, takže o to víc děkuji všem, kteří vydrželi s námi až do tohoto okamžiku a kteří si chtějí poslechnout ještě moje závěrečné slovo. Primárně bych chtěl poděkovat všem účastníkům a zejména všem přednášejícím, kteří na tom dnešním dni s námi spolupracovali. Vyslechli jsme si řadu přednášek z různých koutů Open Science, takže doufám, že to pro všechny bylo přínosné, že jsme se tady dozvěděli věci od, řekněme, projektové budoucnosti Open Airu, takový high level věci, jako je projektová budoucnost Open Airu, až po ryze praktickou věc, jakým způsobem se poprat s data management plánováním a s podporou práce s daty na univerzitě. Takže ještě jednou díky všem mluvčím i všem účastníkům. A já tady na závěr právě budu pokračovat v tom trendu, o kterém jsme tady, doufám, ho dostatečně naznačili během celého dne, že od těch publikací a od Open Access se hodně přesouváme k datům a k fair datům. Myslím si, že tohle je velmi silný trend. Já už jsem někdy na začátku zmínil, že Open Access v zásadě všichni považují dneska za vyřešenou záležitost a teď se všichni se stejným nadšením vrhají na fair data a s práci s vědeckými daty. Těch motivací je mnoho. Zmínila například Eva Nátková ve své prezentaci. Nakonec i současná pandemie COVIDu nám ukazuje, že je potřeba prostě sdílet data, aby se vědělo teda jednak, kdo kde je infikovaný a taky, jakým způsobem teda vyzkoumat vakcíny a podobně. A tohle je trend, který tady bude. A v rámci České republiky, jak Mirek Bartošek zmiňoval, že jsme trošku ne úplně premianti, co se ani to Open Access týče, tak dost podobně jsme na tom i s těmi daty a chtěli bychom s tímto stavem v České republice něco udělat. Takže já jsem teď, řekněme, hlavou nebo tahounem nějaké skupiny, která si klade za cíl v rámci České republiky s těmi výzkumnými daty pohnout. Aktuálně teď se ta skupinka tvoří a ty cíle a způsoby, jak ji dosáhnout, se nám krystalizují, ale v zásadě tady máme několik cílů, ke kterým bychom chtěli v nějakém dohledném časovém horizontu dojít. Jednak bychom chtěli, aby data byly uznávaný výsledek vědeckého bádání, aby jsme se skutečně posunuli od těch publikací k tomu, že nejenom publikace v Natureu je to, k čemu každý vědec směřuje, ale že publikování kvalitního datasetu, který umožní bádání dalších skupin, je stejně dobrý výsledek jako právě třeba článek v Natureu. Pak bychom určitě chtěli, aby pro vědce existovala nějaká rozumně koordinovaná podpora, aby právě dostávali na všech institucích rozumně konzistentní a aspoň správné odpovědi na otázky typu, jak udělám data fair, kam je mám uložit, jak je to s těmi licencemi a podobně, aby jsme se napříč republikou zhodli na standardech, které budou kompatibilní s Evropou a zbytkem světa a aby tady právě vznikaly vzdělávací kurzy pro data stewardy a podobně. To o tom před chvíličkou mluvil Jirka, že to je věc, která bude zkrátka potřeba a ty lidi tady v současné době nejsou. A je potřeba nějak zajistit, aby byli. A pak určitě chceme, aby na národní úrovni fungoval agregátor metadat o výzkumných datech, které jsou k dispozici. Tohle už opět je nějakým způsobem na cestě. Je dost možné, že to vznikne u IS Vavaj a podobně. Aby to samozřejmě bylo přenositelné opět do Evropy, jak jsem zmiňoval ve své přednášce, i OSKY další velká věc, která se v rámci Evropy děje a se kterou bude potřeba být kompatibilní. S dalšími cíly chtěli bychom mít mapu datových repozitářů v České republice. Slyšeli jste přednášku Mirka Bartoška o tom, že ta situace s těmi repozitáři v republice vlastně v současné době ani si nejsme úplně jistí, jak na tom jsme. Ten průzkum, který byl realizovaný, jako víme, že to určitě nepokrylo vše a chtěli bychom tohle vylepšit opět s podtržením těch datových repozitářů.
obrovsky důležitá věc, o které se tady opět během dne několikrát se mluvilo. Potřebujeme rozhodně mít persistentní identifikátory, aby jsme pro ty jednotlivé datové objekty, pro lidi, pro publikace měli zkrátka nějaký jednoznačný persistentní identifikátor, pomocí kterých se můžeme na ty komponenty odkazovat. Je to jedna z věcí, která je důležitá například pro ten OpenAI Research Graph. Ten by bez toho zkrátka budovat nešlo, pokud bychom neměli jednoznačnou identifikaci těch jednotlivých entit, které do ní vstupují. No a samozřejmě tohle celé musí jít ruku v ruce také s tím, aby ta data bylo kam ukládat. To znamená, chceme nějakou referenční, v úzovkách referenční implementaci datového repozitáře, která bude k dispozici pro ty, kteří třeba nebudou mít k dispozici něco vhodnějšího, aby i česká e-infrastruktura, naše jednotná e-infrastruktura e-infra.cz byla vlastně připravená na to, aby sloužila jako backend pro tento repozitář a byla i kapacitně připravena na to ta data pojmout. Takže tohle je věc, která se teď rozjíždí. Doufejme, že se nám podaří tyhle cíle všechny naplnit. A jak už tady několikrát zaznělo, všichni zájemci o spolupráci jsou vítáni. Tady vidíte e-mailovou adresu, kde jsem dosažitelný já a mý kolegové, takže pokud tomu budete mít libovolné komentáře, a budete se chtít připojit nebo cokoliv, tak nám zkrátka napište a budeme rádi za každou spolupráci, za každou ruku přiloženou k dílu. A to je za mě vše. Mnohokrát děkuji, že jste vydrželi po celý den a ještě jednou moc, moc prosím, prosím, vyplňte nám ten formulářík se zpětnou vazbou k této akci. Velmi, velmi nás zajímá váš názor na ní. A pokud nám zanecháte e-mail, tak vám můžeme potom poslat i materiály z akce a můžeme vám případně posílat nějaké novinky, které se tohoto týkají. Takže ještě jednou díky, díky všem přednášejícím, díky všem účastníkům a mějte krásný zbytek víkendu a doufejme, že ve zdraví. Pokud máte jakékoliv otázky, prosím, klidně je pište do chatu. Tak já se do chatu tady teď kouknu. Máme tu několik poděkování, za což jsme velmi rádi. Pan Dvořák nám posílal upoutávku, že příští týden se koná plenary meeting RDA, což je Research Data Alliance. Děkujeme za pozvání a za upozornění. Tak, pak tady bude panelová diskuze katalogu kolegů z Open Contentu, takže Jirka posílal odkaz, takže se tam určitě připojte, pokud máte zájem. A pak Jirka posílal odkaz na ten registrační formulář v té delší verzi. Takže prosím, prosím, pokud máte ještě chvíličku, klikněte si. Průměrný čas vyplnění bude zhruba 30 sekund, takže určitě neváhejte nám zanechat zpětnou vazbu, budeme za ní moc rádi. A jestli nejsou žádné další otázky, tak děkuji a mějte příjemný zbytek dne.